Opět jsme u společnosti Pilecký. Dobrý den, Zdenku, co je u vás nového? Dobrý den, Stando. U nás je nového, že jsme změnili způsob komunikace se svými obchodními partnery a přáteli. Mohl bych vám to předvést? Pochopitelně. S dovolením, děkuji. Ruce, Stando. Děkuji. Není záč, můžeme pokračovat. Tady je vždycky něco nového. Takže já bych začal, tady vidíme nové zamykání konce bran. Je to tak? První novinka. Ano, samozřejmě. Jedná se o dvoukřídlou bránu Ideal 2, která v tomto případě má jako první na světě, a nikoho to ještě nenapadlo, univerzální způsob zamykání. To jest, jestliže chcete, aby tato brána se zamykala na visací zámek, použijete standardní typ, který je na bráně namontován. Jestliže pak chcete, aby se zamykal na kliku, zámek a tak dále, koupíte set příslušenství pro dvoukřídlou bránu Ideal Universal, namontujete příslušné záležitosti a brána již funguje jako klasické dveře, to znamená s fabkovým zámkem a se standardním zamykáním. Je to novinka, která je jako první v České republice a je to na celém světě úplně nové. Takže ta příprava tam je, já jenom dám záslepky, dám si tam klasický zámek, kliku a je to. Přesně tak, máte pravdu, tak to funguje. Výborně. Další novinka, dekorační pletivo. Takže novinka jako takové pletivo to není, je to dekorační pletivo, které osobně naše firma vyrábí. Máme nejmodernější mašinu ve střední Evropě, respektive v celé Evropě a na celém světě. Tyto pletiva akorát je třeba zákazníkům ukázat tak, aby věděli, jakým způsobem se dají aranžovat a jakým způsobem tyto pletiva umějí zkrášlit naše zahrady. V našem případě, když se díváte, jak my to máme udělené, tak musíme poděkovat osobně paní Martině Krátké z firmy Letícia z Dobříše, která nám tuto výstavu pomáhala připravovat. Tak na výstavě je vidět, že to má veliký ohlas tady. Určitě celá výstava se jeví v tomto trendu, že výstavní stánky jsou volné a jsou ozdobené množstvím květin. Vy jste se vždycky snažili vašim zákazníkům ušetřit čas. A další fórek, který mě osobně se líbí, to jsou ty folie pod ploty. Ano, jedná se o folie pod ploty, které šetří zákazníkům čas při péči o váš plot. To znamená, že neprorůstá plevel a tímto způsobem ušetříte velmi mnoho času toho, který byste věnovali té správné údržbě toho plotu z jedné či z druhé strany. Jaký vývoj doznal váš věhlasný světoznámý konfigurátor? Samozřejmě jsme se posunuli zase o krok blíže k Sovětskému svazu. To znamená, jedná se v tomto případě o zlepšení všech možných systémů, o rozšíření sortimentu, o implementaci novinek a podobně. Tady bychom chtěli ukázat, že našich novinek je obrovská spousta a zase je to ve valné většině u příslušenství, kde jsme de facto zdvojnásobili počet všech možných příchytek, držáčků a tak dále. A tak dále. To znamená, aniž bychom preferovali náš systém Pilek, je to takové, dá se říci, Lego stavebnice, kde zákazník má čím dál tím více příslušenství, které mu usnadní jeho práci s plotem. Tady máme několik takových šikovných maličkostí. Ano, jsou to třeba drobnosti, které jsou takové, že je nikdo jiný zase, ať už na světě nebo kdekoliv jinde, nemá. To znamená, jsou to příchytky, které existují standardně v nerezové nebo černé barvě. V naší firmě je můžete koupit třeba i v zelené. Jedná se o různé prodloužení plotů, které se používá v různých průměrech, v různé povrchové úpravy a podobně. Zase je to nestandardně záležitost. Pak se samozřejmě bavíme o různých příchytkách, které se dají používat jako průběžné, rohové, koncové, z různých materiálů, ať už povrchově upravených, nerezových a podobně. Takže je z čeho vybírat. Radost stavět, radost oplocovat s vámi. Určitě, samozřejmě ty příchytky jsem jenom zmínil o tom, že se jedná i o různé jiné typy i profily sloupků, které jsou třeba mají za následek, že zlevní naše ploty pro konečného zákazníka díky profilu, který je menší, ale udrží ten samý plot, který je třeba. Zdeňku, mě jako patriota, jako Čecha nadchla další věc. Společnost Pilecký už je mezinárodní doslova.
lehce rosteme, každý rok rosteme zhruba o 20 až 25% a jestliže jako ryze česká společnost, která vyrábí v České republice, dává lidem práci a tak dále, tak jako referenci můžeme udat, že už rosteme i do jiných světadílů, to znamená, už nabízíme i do Afriky, Jižní Ameriky a řešíme první obchody v těchto oblastech. Kde získáme bližší informace? Na www.pilecky.cz. Takže kdybyste potřebovali oplotit nějaký světadíl, je tady společnost Pilecky. Ano, děkuji, s dovolením. Poděkovat musíme ještě jednou. Děkuji. Prosím.